Čau, vážení diváci, vítejte u další z mých divných a nezajímavých videí. Dneska jsem se rozhodl natočit skoky na lyžích. Mám úplně divný jméno, jak vidíte vlevo dole. Prostě hrával jsem to už hrozně dřív, hra se úplně totálně změnila. Tady jsou i soutěže. No, tož... Když máte tu soutěž 4 můstků, tak tam jsou, jak je v názvu, 4 můstky. A na kontinentálním poháru máte 30 můstků. A na světovém 40 můstků. A jak tady to poslední, to mistrovství světa v letech, tak tam podle mě bude tak 50, ale budou tam fakt velký můstky. Jo, vím, že to je úplně brutálně nezajímavý video, že byste se radši dívali na něco jiného. Bedinky tady jsou všude. To musíš prostě si to vzít jako. Co dostanem? To už mám duplikát, 3000, dobrý. Nebo jestli jsem ty 3000 vůbec dostal. No nevím, asi ne, možná pak to tam nějak poseru, ať to funguje. Jo, to taky mám. Je, pardon, nevím, jestli tam bylo 3000 nebo 300. Až furt ještě natáčím. Výborně. No, 400 mincí, no tož. No, dobrý, no. Ujde to. Tak, dootvírám bedinky a už půjdu vám ukázat nějaký můstek. Ježíš, já vám ukážu klidně, co všechno mám. Moc toho teda není, ale teďka mě to tam úplně nasadalo duplikáty. Tak třeba nějakou sadu. Mám nějakou novou, měl jsem jenom 2 sady. Nějakou Minecraft, tady mám nějakou novou. Vypadá to divně, mám dobrý lyže. Tato je dobrá. 18 000 a tady mám nějaký Minecraft, nějaký blbosti, nějaký normálně beru tady tu první, kurva, teď zas budu muset tam, tak počkejte, já zastřihnu. Tak, jdem hrát Švýcarsko. Prostě jdem hrát něco, co úplně doseru, úplně to nedám. Některý mustky úplně brutálně neumím skákat. Dal jsem si tam nějakou divnou helmu, tu jsem ještě ani neměl. Ta červená čára, to je nějaký, já nevím, to je prostě, no, buď je to průměr, ale to ne, to není průměr, co by tam skákali ti ostatní ty. Jo, ještě vám chci říct, že tady, dívejte, Kamil Stok, místo Kamil Stoch. Piotr Žilka místo Piotr Žila. Robert Montag. Já znám teda jenom Richard Freitag. Johann Forfang, tam má být Forfang. No tož, nějak jsem to tady podělal, no.
čím líp přistanete, tím víc dostanete bodů. Tím budete první. Do prdele, kurva. Tam ještě mám hodil hubu. Ne, do piči. Do prdele. Druhý místo, to mi nestačí. Prostě, ne, já si to dám znovu. Já to zase střihnu. Zkušeně. Tak dal jsem to teda na zlatou, protože já potřebuju zlatou. Nemůžu mít prostě stříbrnou nebo bronzovou. Nová úroveň ještě k tomu. Ale počkat, nová bedinka. No. Ježíš, zase běžné líže, zase ta náhrada. No nemůžu mít prostě to druhý nebo třetí. Protože jenom zlatý, kurva, do prdele, proč takový líže zrovna mám? To by mohlo být lepší. Běžný sada. Tak to je dobrý. Běžný sada. Ta nejlepší, pojď. Jednou jsem z toho dostal 6 diamantů. Jo, elitní přilba, elitní, elitní. Výborně, natáčí to furt, mně se jednou stávalo, že se mi to vždycky při natáčení pojebalo, já jsem o tom ani nevěděl, sral jsem na to a vole, mluvil jsem si tady pro svůj mobil úplně bezvýznamně. Tak já vždycky vylepšu celou řadu, od hora dolů, tak teď budu vylepšovat štěstí. Oblek, dám si tu helmu dobrou, elitní, elitní, elitní. Ha, to je dobrá helma, he. Ta je nic. Jo, mohl jsem tu hru natočit ještě aj dřív, ale to se mi nechtělo, prostě já to jebu. Kurva, K90, no tak to je v prdeli toto. No tak ty vole, tak teď je to úplně v prdeli toto, kurva. Hop. Kurva, já si musím dát lepší vítr. Ještě když je takový, když natáčím, tak se to ještě seká aj trošku. Tak, to je větr, takový potřebuju. No, lepší skok, ale když bych se neodrazil velmi dobře, ale skvěle, dokonale, nebo no, skvěle, tak by to šlo. Tak další skok, nesmím to podělat, ale to asi nepodělám. Doufám, doufám. Tak to bylo lepší. Nádhera, furt to natáčí. Kolik bych mohl natáčet, tak
15-20 minut, já nevím. A pozor, skvělý odraz, skvělý dopad. Tak, to by mohlo být první místo a to bude, to je dobrý. Zas ten Robert Monták. Podle mě to má být Richard Freitag, protože znám jenom Richarda Freitaga, žádného takový Montága neznám. Němca ještě k tomu, tak to je Freitag, tak já nevím, kurva. To je debata, kurva, já už to normálně umírám, já už prostě z takové debaty jsou tak unavený, že je to úplně v prdeli toto. Oblíbená bedínka. Ježíš, zastělí, že? Proč furt jenom ty stejný? Ty vole, na koreu potřebuji ještě 7. Ježíš, 80, to je málo, já potřebuju šílené polety, já potřebuju 300. To tam taky je, myslím, že ve Švédsku a v Polsku. To je hned první ta kapitola, jak kdyby, nebo jak to mám říct, kurva do prdele, ne! Větr úplně na hovno. To je on! V tom Polsku, tam je na začátku předposlední ten mustek, má K265. Jo, ukážu vám ho, třeba teďka rozkáču tady tu zajebanou 80. Ty vole, šestej, on skočil jenom o 2 metry víc. Ale to se bere na body. To je on! To je on! Musím. Jo, mohlo by být první místečko, ať vám můžu ukázat to Polsko. Kurva reklamy. Jo, dobrý, další zlaťák. Tady úplně začátek Polsko. Tady. K265. Já chci mít dobrý větr. Ať se mi pěkně lítá. Teď jsem vyletěla i z mostku. Ty vole, já tady mluvím, nesoustředím se a pak se dám. Tak teď se budu soustředit, pojď. No už to bylo lepší, ale dopadám jako daleko. Nedopadám krásně do svahu. Lítám daleko a potom se je těžký dopad. Počkat. Výborně. Ne.
Ale jo, i tak by to určitě bylo první místo, já už jsem tak vylepšený, kurva, že já už nemůžu nic prohrát. Tak pojď. No vidíte, aj když se odrazím úplně strašně pozdě, tak o půl metru porazím toho druhého. Jinak ho porazím o nějakých 40 metrů, ale s pozdým odrazem. Dvě bedýnky. Tak otevřem, já vám asi ukážu ještě jeden mustek, a pak už na to jedu. Běžná helma. Počkat, to je jako všechno duplikáty, kurva, já to nechápu. Já to seru, to zase bude nějaký duplikát. Vlastně. Jak kdybych všechno měl. A mám těch helem jenom 6. No, konečně větší mustek, 130. Kurňa větr. No, tak letěl jsem daleko. Ale jenom o 9 metrů jsem před druhým. Ne. Do prdele, proč? Proč? Ne, proč? No ty vole, třetí místo, já se na to můžu vysrát. Tak já už asi skončím s tím natáčením teďka. Ne, jakože skončím natáčením na YouTube, ale teďka v tohle video skončím. Tak. Aha, 230. Tak, ukážu poslední mustek. Jo, teď nechám takový divný větr, takový divný. Ty vole, brzo jak svině. Ale jo, jako nejlepší větr je, když fouká pod lyže. Protože tě to vynáší nahoru. Furt nahoru tě to vynáší a ty letíš dál. Normálně. V reálu, ve skokách na lyžích. Oni můžou skákat jenom, když větr fouká maximálně 2 metry za sekundu, ale tady je to udělané tak, že fouká maximálně 2 metry za sekundu. Když bych vám třeba ukázal trénink, což neukážu, mě se nechce, tak tam fakt se nedá nastavit víc. Jo, dobrý, no. Liščí hlava, ta jede, kurva. A ne.
Jo, mohlo by to zůstat na prvním místu. Že já vždycky ten poslední skok tak dojebu. A je to tam. Sice jsem skočil o 50 metrů míň. Ale je to tam. No jo, pak už tam 190, mě už se fakt ukázat nechce. Už to stačilo. Tady 20 minut natáčím a i víc. Tak to je dobrá kombinéza. Jestli si tuhle hru chcete stáhnout, tak se to jmenuje Skoky na lyžích, úplně jak to slyšíš. Je to dobrá hra, jako je to, zabavíš se tím chvilku, pak, kámo, nechám tuhle, jo, zabavíš se tím chvilku nebo dlouho, nějak to prostě dáš. Mám zase na mistrovskou sadu, tak ještě ukážu. To je myslím epická truhla a to další nevím jaká. Aha, to byl elitní záblesk, myslím. Myslím. Dvě karty kombinézy, no tak to je na to elitní, víš. Myslím. Tak teď už se fakt rozloučím, tak se mějte dobře. Dívejte se na moje videa. A to d. Neboli tři tečky. Tak já se s váma asi už loučím, no. Tož. Tak čau. Čau.